Můžu jenom tady takhle být a jako pít. Jo. Nejsem tam vidět? Jo, nejsiš. OK. Ne, musíš něco říkat. Ne, a musíš mluvit trošku nahlas. Já doufám, že tam budu mít takhle. OK. A teď jsem hrozně nesvá, takže začni, proto tě tu mám. To je vlog pro Ivču, tohle. A tam je ona? Kdo? Ivča je vevnitř. Ivča je vevnitř. Ahoj Ivča. Jonáš má totiž první pivo, takže... Druhý. Neboj. A tady je asi 30 stupňů, takže... Tady taky. Walked this morning, she's getting dead. The fact remains that I don't give a damn. Life make you laugh, life make you cry. Won't change the world, don't even try. I wanna smoke, I wanna drink. Clears my head till I get to the sink. Začni povědět něco o kempu a já to doplním. Co o kempu? Kámo, ty máš furt nudle na ruce. To není nudle, to je cibule. Podívej. Ty jsi vzal cibule. Na tom víčku. No ale musíš uznat, fuj Jonáši, ne. Ne, čum to fakt jde Dobře, ale ne, to prostě. To je cibule. Jonáš, dobře, nechci to. Jonáš se totiž vysmrkal a přímo u našich hlav to zasypal pak pod písek, jo. Dobrý takže... 20 čísel. No, takže 20 feet. to je totiž otázka pro diváky. Napište mi důvod, proč se bavím s Jonášem. Co? Tím moc nevím. She's getting dead. The fact remains that I don't give a damn. Life make you laugh, life make you cry. Won't change the world, don't even try. I wanna smoke, I wanna drink. Clears my head till I get to the sink. Zbýváme 2,5 minuty času na kartě, takže jdeme, pojď úplně. Takže, začni, pojď. Dobře, takže jsme, nevím, to je hrozně blbý. Jonas Beach. Jsme na Jonas Beach Jsme na Jonas Beach s Jonášem. a S s Natálkou. Péťou a to tady vedle leží a opaluje se. S Natálkou. No, a s Natálkou. A Petra mi vzala brejle. No, a tohle měl být hrozně super vlog a zatím je tu naprostý hovno a zbývá nám... Cože? Je, tak nám nezbývá 2,5 minuty, to bylo, kolik jsme natočili. Tak tohle... Ale když takhle půjde dál, tak tam třeba za chvíli bude mít hodinu. Můj první vlog bude mít fakt úspěch, já to cítím. Smoke, I wanna drink. Clears my head till I get to the sink. Don't give a damn about anything. Ain't gonna change, no, now.
But But it's actually a skunk, it's not a weed. Is that camera on now? Já. Might take that. Oh, I'm taking that. Fuck yeah. Yo, bitches. Is this cat? Oh, yeah. Oh, yeah. Right? The Okay. camera was on. No, tak tohle byl můj šéf. You're welcome, taky. Natalie. A vlastně Have a i good tvůj time šéf. tonight. Jo, to je, thanks. A další otázka. Baví vás vaše práce a co je náplní vaší práce? Baví mě moje práce a moje náplň práce spočívá v tom, že něco tvořím a spravuju. My něco rozvíjeme, on to opraví v podstatě. Já peru prádlo, ale to je práce tak na hodinu denně a pak Keeping house. Keep housing. pak je mnohem těžší dělat, že něco děláme, protože se zašíváme. Pro nás to zase takový problém není, že náš šéf nám jako říká, ať se hodíme pohodičku. To je jako jiný klídek. Jo. Další otázka. Co vám nejvíce chybí z České republiky? Ivanka. Ivanka Pivanka. Každý večer je emo a sedí. Je to na něm vidět. A tobě? Mně chybí Věra. To je jasný. Čau Věro. Čau Věro. Co máte v plánu dělat dneska večer? Tak se rozluč Čus. a řekni něco hezkýho pivče třeba, ne? Ahoj Ivčo. Jo, tak. Tohle je romantický Jonáš. Jo. Jinak asi víme, že tohle nebylo úplně extra vlogování. My jsme zjistili, že to není tak lehký, jak jsme čekali, ale asi jsme hlavně chtěli... A hlavně já třeba nejsem úplně střízlivý. Jenom, že to bychom nemohli točit nikdy, že jo? Pak. No to je pravda. Takže spíše to, že jsme chtěli ukázat kemp a že se máme fajn.